Čet je ready na Tarase, já taky. Měli jsme natočený video na reakci té holky, které dal pusu a kterou tam objímal na diskotéce, nakonec jsem to smazal, protože hele, holčina je víceméně jako dost jednoduchá, dost sebestředná, ano, jsem to já a tak dále a navíc mám takový pocit, že pokud něčemu chtěla pomoct, tak to ještě zhoršila. Každopádně Taras sám vydal video a to video je ku podivu krátký, výřečný, bez japingu, pojďme se na to podívat a my si to vojapujeme sami, OK? A v tomhle tom videjku bych se vám chtěl vyjádřit k současné situaci, která se děje kolem mě na všech sociálních sítích. Někteří z vás jste mohli být zklamaní a ztratit ve mě důvěru. To asi ne, za A nejsem tvoje cílovka, za B tvoji důvěru, pokud by nějaká u mě byla, tak jsem, nebo důvěru v tebe jsem ztratil tehdy s tím prohlášením k té válce, jak jsi... Dál bych to nekomentoval. Už bych velmi nerad... A proto točím tohle z toho vyjádření. A nebo by tam mohla být ztráta důvěry, to tričko není drahý, ty máš jenom málo peněz. Dělám si srandu, to byl dobrý joke nahoru. Za mě dobrý joke, ale v rámci sociálního postavení některých jedinců asi ne moc dobrý joke, ale byl dobrý. Za moje chování na té party jsem se stáně i hned omluvil a vyjasnili jsme si to. Takže moment, já teď nechci bejt za úplnýho troubu. Co by na to řekla Stáňa? Jste si vyjasnili. V cajku. Je to víceméně váš problém. Je to váš problém a vaše starost ve vztahu. Je to vaše věc. Jo, ale Tarasi, asi bys měl přemýšlet nad tím, jak se chováš na různých party, když máš doma manželku a dítě. That's all. Jestliže nezvládáš chlastat, tak nechlastej. Já zastávám osobně názor, že lidi by měli chlastat jak dobytek. Že dobytek ví, kdy má dost. Jo? Pojďme dál. Byl to momentální zkrat způsobený alkoholem a náladou po koncertě. Co mě... Jo, tak dobře, je úplně na hadry. Dobrý, jako bych nic neřekl. Jsme tam, jo, stají jen tak mezi řečí díky. Víš, já si nedokážu představit, že v jakékoliv situaci pošlu fakáča svojí manželce. Co by na to řekla tvoje žena Soňa? Je vlastně jako, hele, de facto je to úplně Tarasová věc, je to tvoje věc, jo, Tary, jestli seš na šrot, z čeho seš na šrot, je to úplně jedno, to tvoje záležitost. Jediné, co bych prostě jednal v rámci toho, že jsi veřejně známá osobnost, tak bych jednal s přístupem k tomu, že jsi ženatý a máš dítě. To je celý. To je celý. Hele, nějaká škrabka, která tam fakt jako ještě všechno zmrvila, co mohla a japovala si tam asi 10 minut nebo kolik na téma ano, jsem to já. Já, která říká, kdo by nechtěl Tarase, může být každému úplně na háku. To je fuk, jo. To je prostě jenom náhodná kolem jdoucí, která víceméně jako využila situace. To je v cajku. No, pokud bys nebyl ženatý. To, jakým způsobem a čím se dostaneš do rauše, je vlastně věc tvoje. A nemyslím si, že by to měl kdokoliv řešit. Což na party, co je na party, má na party zůstat. To, že je někdo takový clown, že to líkne. A že... Já nevím, že prostě má potřebu udělat peklo, je taky věc ještě úplně jiná. Jediný fakt, o co jde, je prostě ten vztah. Je ten vztah a to dítě. Hele, to dítě už to takhle nebude mít jednoduchý. Protože slavný táta a táta není slavný zrovna tím, že by dělal vědecký pojednání o rozpadu černých děr a potenciálním vzniku bílých děr, potažmo využívání červých děr k cestování pod prostorem. Chápeme se, jo? Je známý úplně něčím jiným, úplně něčím jiným. Mě hodně trápí a uráží jsou jakýkoliv lži a pomluvy o drogách. Tvrzení, že jsem měl být ten večer pod vlivem drog, mě opravdu hodně mrzí. Hele, poslouchej tady. My se k tomu vrátíme. Dobře, je úplně na hadry. Jo, tak dobře. Jako, berme to optimisticky. Berme to tak, že tohleto spoustě lidem může připadnout, že jsi pod vlivem něčeho tvrdšího, než je alkohol. Nebo něčeho víc návykovýho, nebo něčeho víc ještě chemického, nebo chápeme se. I když je to prostě
a čistě technicky tvoje věc. Jo? Co si o tom myslet? Ej. Mně osobně by to bylo i jedno, nebýt toho, že na tomhle tom aktuálně ždím, mám nějaký views a nějaký reakce od svých diváků. Jsem drogy nebral, nebudu je brát. Tomuhle bych úplně nevěřil. Já jako člověk, který abstinuje, mimo kofeinu a nikotinu nepřicházím do styku s žádnýma návykovými látkama, alkohol nepiju přes 20 let a podobně, taky nevěřím, protože nikdy je strašně dlouhá doba a i já jsem se výškou prohulil a prochlastal. Takže nikdy neberu, hele, uvědomuješ si tady, že třeba i alkohol je droga? Jo, jako takhle tvrdý statement je asi docela blbost, jo. I kofein je droga. I marihuana je droga. Chápeme se. Jo, to všecko jsou věci, na které by si člověk asi měl trošičku dávat pozor, než takový statement prohodí. A měl by si uvědomit, co říká. Hele, jestli něco bereš nebo ne, je čistě tvoje věc. Ale toto jako... Já úplně nebaštím. A dlouhodobě považuji drogy za hodně špatnou věc. Kvůli těmhle lživým obviněním jsem se nechal otestovat na toxikologii ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Právě jdu na toxikologii na testy na drogy, protože jsem nikdy žádný drogy nebral, nemám rád drogy, nikoho, kdo bere drogy, neuznávám, je to... Já vím, že věci na internetu zasychají rychleji než sperma, ale přesto všechno, toto je fakt jako hodně silný statement. Pro mě strašný hnus, vzorek mám odebraný. Na testy jsem šel v úterý, což bylo v době, kde by byla přítomnost jakýchkoliv omamných látek zjištěna. Jsi šel v úterý, jakýchkoliv ne. Jakýchkoliv ne. A nebudu teď ze sebe dělat chemika, nebudu teď ze sebe dělat experta na toxikologii a podobně, ale mám pocit, že je dost látek, které by vyprchaly za ten víkend, za ty, řekněme, 3-4 dny. Jo? Nevyprchá THC, nevyprchá kupodivu ani nikotin, ten zůstane ve vlasech jako metabolizovaný kotitin a podobně. Ale mám pocit, že některé výsledky z toxikologie by vyprchaly. Jo? Některý určitě ne. Metamfetamin, amfetamin určitě ne. Proto k tomuto vyjádření přikládám i výsledky, které všechno... Amfetaminy, barbituráty... Jo, metanon, opiáty, tyjo. Jako, jasně, dobrý, OK, pojďme na to. Jednoznačně vyvrací. Test proběhl za přítomnosti odpovědného zdravotníka, aby nevznikly další pochybnosti. Na závěr bych chtěl poděkovat úplně všem, kteří mě v tuhle situaci podpořili a neuvěřili lžím a pomluvám. Ahoj lidi, tady. Dobře, neuvěřili lžím a pomluvám. Jak se tak říká, na každém šprochu pravdy trochu. Tady je to tvoje věc. Celý cirkus si myslím, že vzniknul jenom kolem toho, že jsi ženatý a máš dítě. A tomu dítěti to rozhodně znesnadňuješ. Ale co je docela úlet, je, že to dítě zároveň s tím bude mít docela solidní archiv o tom, proč dostává čoudy ve škole. Možná bych s tím jednal dál, víš, protože už je fáze ve tvém životě, už nějakou dobu ta fáze ve tvém životě trvá, že nejednáš jenom sám za sebe. Jednáš i za svou ženu, jakoby se svou ženou. Jednáš i za své dítě a se svým dítětem. A odráží se to i na jejich životech a na jejich fungování a na jejich průchodu tím životem. Tak nějak bych nad tím přemýšlel. Jinak tady obecně spíš cením to, že tohoto bylo rychlý, stručný video, který nebylo o japingu, který nebylo o výmluvách, který vynechalo to srdcervoucí. Já vám musím říct pravdu. Ten klavír, višné, pocem, ty slzičky. Mě tohle opravdu mrzí. A já mám problémy, velký problémy. Musím navštívit specialistu. Není mi dobře. A to se odráží na mém veřejném i soukromém životě. Mě to fakt mrzí. Dobře, to tam není, OK, jo, to tam není, to je v pořádku, to je absolutně super. Je to stručný, věcný, za tohle se toho cením. Ale za mě, a to je pro celý internet,
může vám být jedno, co si tady kam dává, jestli něco do pusy, nebo jestli něco do nozder, nebo něco třeba do svého ánu. Je to absolutně, absolutně jeho věc. Co každopádně není jeho věc, komu dělá radost. Jo? Protože já fakt sám osobně si nedokážu představit situaci, kdy mi někdo řekne, co by na to řekla Soňa, a já udělám tohle. To je jediný, co se mě na tom ekluje. Ale je prima zase na druhé straně, že s manželkou to máte vyřešený, pokud to tak je. Probrali jste to a všecko je mezi váma klár a čistý. Já osobně si můžu myslet svý a to prezentovat nebudu každopádně. To fakt prezentovat nebudu. Co dál na to říct? OK, no. Hele, tady držím palce, jak se ti daří dobře, ať seš v pohodě a méně takovejhle excesu. Ale zároveň s tím vy z radosti do života. Chápeš? Vy ostatní mě dejte vidět do komentářů, co si o tom myslíte. Je to tady ho věc, není to tady ho věc? Je to věc všech, když je veřejně známá osobnost nebo není? Zároveň s tím na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoňte na zvonček, jak neminete další videa, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Díky za to. Já se s váma loučím, mějte se, čau.